Tu skrabus, tady Lulu. Vítejte u páteční teorie. Úterní teorie nevyšla, protože jsem byla u zubaře a nemohla se mluvit. Teda, teď to není nic moc, ale budu se snažit, tak doufám, že to se mnou vydržíte. Máme tu novinky. Do Fortnite míří nový skin, ale v obchodě s předměty jej nenajdete. Legenda Lama míří do Fortnite Crew. Za $11.99 měsíčně může být i váš. A to i s 1000 V-Bucks. Hejtři tvrdí, že tento skin zaujme jen milovníky My Little Pony. Ale za mě je to top skin. No možná jsem milovník My Little Pony. Nadvláda Píliho? Socha Píliho, která je v Kolosou, bude očividně novým skinem ve hře. Vrací se nadvláda klanu Píli a budeme se muset poklonit banánům? Nebo bude Píli král novým Hunterem a pomstí se za uvěznění svého druha v Carbonite? Kepler portál se otevírá. A co jiného by mělo přijít než to, že nám pokračuje příběh s Predátorem? Konečný střet Alien versus Predátor je tu. Kdo vyhraje? A co nás ještě čeká? Přidají nám ještě člověka a budeme si moci vybrat stranu? Dočkáme se velkého finále v live eventu? Portál se záhadnou pouští nám skrýval dva Huntry, Ryu a Chun-Li. Huntři nám přišli s trailerem, který nám ukazuje, jak se k nám dostali. Už samotný způsob je zajímavý, jelikož Jonesy použil portál, aby se dostal do světa 2D her. A vytáhl nám právě tyto dva Huntry. Jak se vám líbí? Už jste si je pořídili? Portabridge je zpět. Důvod návratu je neznámý, ale já ho měla ráda. Co vy? Jste naštvaní, že se něco takového vrátí do hry? Na jakou stranu se přidáte? Peter Griffin dalším Huntrem? Líkři vykopali zdat souboru sekvenci obrázku, která ukazuje Petra Griffina, jak bojuje se skinem slepičáka. Je možné, že Peter Griffin se ukáže jako další Hunter? No, je to docela velice možné. Co by to ale mělo společného s tématem Fortnite Hunters v této sezóně? Absolutně nic. Ale co když jde o jakýsi vtip, kdy agent Jones jde do špatného vesmíru, popadne někoho zbytečného místo velkého bojovníka, jako byl třeba Mandalorian nebo Green Arrow? Peter Griffin se tedy objeví ve Fortnite. Zatím nedošlo k žádným únikům ohledně skinu Petra Griffina, ani k žádnému jinému členovi Family Guy. Této prodloužené sezóně ale zbývá mnoho týdnů, takže víme, že brzy dostaneme další přírůstky této masivní sklizně. A minulé dataminy se zatím téměř vždy ukázaly jako skutečné skiny. Myslím, že by mě nejvíce zajímalo, jak by si Fortnite poradil s, jak to říci, slušně jedinečným tvarem Petra Griffina, tak aby vypadal dobře. A hlavně, jak by vypadal, když by byl vykreslen ve stylu animace Fortnite. Určitě se zdá, že pokud by ho trochu nezúžili, byl by pro hráče snadným terčem a skiny by obecně neměly poskytovat nějakou výhodu či nevýhodu. Možná, že tyto obrázky Petra Griffina mohou být ve skutečnosti brány jako animované video. Což by podle mého názoru mohlo znamenat, že za A. Bychom je mohli prohlížet prostřednictvím jednoho z portálů Fortnite, které v minulosti zobrazovaly scény z jiných vesmírů. Nebo varianta druhá, nebo by to mohlo být spojení televize, která přehrává klipy Family Guy. Další, co jsme tu měli, byl Fortnite Short Night, kde se natáhlo plátno a pustilo se tam několik krátkých videí. Úplně nevíme, o co se mělo jednat, ale asi jen malá podpora neziskovým tvůrcům. Epic bohužel ze strachu o autorských práv zakázal streamovat tuto akci a jakkoliv ji šířit. Proto ji tu pro vás nemáme. Každopádně, nechceme nikoho nabádat, ale někteří velmi zlí a neposlušní lidé to nahráli na YouTube a určitě byste se na to neměli koukat, pokud jste to promeškali. Jacob27 nám nechal zajímavou teorii, která by vše spojovala dohromady. Myslí si, že live event bude zahrnovat obrovskou bitvu, kde se bude rozhodovat o budoucnosti tohoto ostrova a reality. V tu chvíli se přiřídí náš milovaný robot, který bojoval s příšerou, kterému už došly nervy a rozhodl se vše vzít do vlastních rukou. Prostě zničit všechny, nevýmaje Jonesovi odrazy v realitách a nakonec za pomoci Zero Pointu spojit mapu z Chapter 1 a z Chapter 2 a nastolit mír v realitách. Trochu řešení na Thanose, ale nám se to líbí. Ale tohle nás přivádí na myšlenku. Co vlastně Zero Point je? V první kapitole to byl zdroj energie, který napájel prakticky celý ostrov. A nakonec ho přeci použil robot tomu, aby si nabil energii a udeřil onu příšeru a omráčil. A měl dost času pro to, aby si vzal meč a zabil jí. Ale teď Zero Point funguje jako teleportační zařízení. Jak je to možné? World by Adam přemýšlel nad tím, co myslel Bunker Jones, když řekl: už to přichází, neříkej, že jsem tě nevaroval. Myslí si, že to má spojitost s Flintlock zbraní, která se nám vrátila minulý týden do hry. Adam si myslí,
že se čas naopak zrychluje, jelikož tato zbraň přišla v 8. sezóně a teď přišla už v 5. To by znamenalo, že se věci budou udávat rychleji a rychleji a nakonec se to vše znova zopakuje. Dominik Šedý jde ale ještě hloubš do kontroverzity okolo celé situace a otisku Jonesho v realitách. Myslí si, že původní Jonesy je ten pravý, je vlastně ze Save the World. A jakýmsi nepovedeným testem se dostal do minulosti a tak způsobil paradox časoprostoru, kde se vytváří jeho kloni. A teď se začal všímat tohoto důsledku, který způsobil. A tak se rozhodl, že sebere Huntry a zničí každého z otisku Jonesyho. Ale oni o tom nevědí, až na jednoho. A ten by měl být vůdcem celé sedmičky a ten se tomu snaží zabránit. Za nás je to velmi zajímavá teorie, která dává velice mnoho možností pro rozšíření příběhu. Je tedy možné, že Jonesy sbírá Huntry, aby zabil každého svého klona? Co myslíte vy? Matisan.com si zase myslí, že Jonesy je vlastně ten zlý a Midas se sedmičkou jsou ti dobří, kteří se z nás snaží dostat ze smyčky. Ale Jonesy se tomu snaží zabránit, jelikož tím, že jsme pořád ve smyčce, tak se bouře, která nás promění v zombíky, nám nikdy nedostane. A díky tomu nenastanou události ze Save the World. Je až neuvěřitelné, kolik teorií směřuje k Save the World. To nám připomíná, že Epic teď rozdává 1000 V-Bucks, pokud jste vlastně Save the World a zakoupili se tam nějakou tu lamičku na otevření. Takže nezapomeňte, pusťte si Save the World, 1000 V-Bucks zadarmo. Co si myslíte? Je to nějaká předzvěst spojení Save the World? Já vím, že se k tomu stále vracíme, ale neříkejte, že to není na snadě. Matěj Dočkal. Tu má teorie také o tom, že Jones je vlastně zlý. Co když sedmička jsou vlastně ochránci smyčky? Co když sedmička si uvědomuje, že jsou to hráči, co si chtějí jen hrát, ale právě Jonesy se nám v tom snaží zabránit a zničit svět Fortnite. Což se jim mohlo málem povést příšerou v první kapitole, ale nakonec zasáhla sedmička a tak nás přetížením Zero Pointu vtáhla do jiného světa, abychom mohli pokračovat ve své hře, tu, kterou máme tak rádi. A co si myslíte vy? Je nakonec Midas se sedmičkou ten spasitel a Jonesy je ten zlý? Taháme vás za klepeta? Máme tu reálnou možnost spojení světa Save the World a Battle Royale? A nezapomeňte si vyzvednout svých 1000 V-Bucks v Save the World. A jaká je vaše teorie? Tak zase příště. Sílu v rukách, světlo v duši.